Dobré ráno, den číslo 88, je neděle 4. června, 6:30 ráno. A můžu vám říct, že tady ta noc byla asi jedna z nejlepších za posledních, nevím, 14 dní, 3 týdny, těžko říct. To rozhodnutí vstávat bez budíku bylo klíčový, bylo to úplně pecka. Protože jsem se probudil sám od sebe na to, že vylezlo slunce tále zpoza toho kopce. Navíc bylo úžasné teplo, neměl jsem přes noc na sobě ani tady tu mikinu, měl jsem jenom to triko, šponovky, neměl jsem ani ponožky. Ta spala se mi úplně úžasně. Navíc, když se probudíte sami od sebe sluníčkem do takovýhleho místa, kde je teplíčko, tak to je prostě, to je paráda. Dokonce, což je překvapivý, dokonce se mi chtělo ven ze spacáku. Je úplně nádherný. Oh, skvělý. Super noc, doufám, že den, celý den se ponese tady v tom duchu, i když pravděpodobně potkáme s ní, ale tady to bylo super. Takže já si jdu dát něco k jídlu, pěkně v klidu, zbalit si věci a pak vyrazíme a užít si tady ten začátek dne, protože jsem hrozně rád. A Ramona taky, ta spala tady taky skvěle, takže myslím si, že máme našlápnuto do dobrýho dne, konečně skvělá nálada po ránu. Clean trail! Paráda. To úplně easy peasy, jenom vlastně otevřete nahoře a má to oproti pytlový láhy oceánu velkou díru na nabírání. Takže je to úplně totálně snadný, rychlý a nahořete na druhé straně jeden mé závis, takže se našroubujete sojer, a nebo prodávají i s větším průměrem na katadin. No a pak už jenom někam zavěsíte na strom a čekáte, až to přesletruje. To je super věc, doporučuju. Half shower. A učesat brat. How was the shower? Takováhle přírodní sprcha s výhledem. Wow, pecka! Trail bez sněhu nám vydržel přesně 4 míle. Aha. Nazdar.
Hey. It's our new buddy. Hi. Nazdar. Nazdar. Pozdrav. Našli jsme krásný suchý místo na pauzu, tak jsme se tady zakempili, ale je tady tolik mravenců, velkých mravenců a pěkně otravných mravenců, že jsme se přesunuli na sníh a jsme vděční za sníh, no, teď. Přicházíme do Pack Saddle Campgroundu a je to stále částečně pod sněhem, takže to vypadá, že tu zase na nikoho nenarazíme. Ale dáme si tady aspoň nějakého piknikového stolu oběd jako lidi. Opouštíme tady ten campground a teprve teď bude pořádně opuštěný, protože nikdo jiný tady není. Teda nebyl, my už taky jdeme pryč. A shodli jsme se s Ramonou, že jak za poslední pár týdnů potkáváme jenom takovýhle opuštěný campgroundy, tak si připadáme trochu jak v nějakým postapokalyptickým filmu. Já jsem to přirovnal k Zombielandu, kde jenom tak procházíme a míjíme takovýhle opuštěný místa, kde nejsou žádný lidi. Potkáme prostě prázdný piknikový stoly, toalety a takovýhle zařízení. Tak je to docela sranda, no. Navíc většina lidí, co někam skypla Sierru, tak skypla dál, než volit toho. Takže vlastně nepotkáváme skoro nikoho na trailu. Od Lake toho jsme potkali akorát trojici Španělů a to je celý. Jinak tady putujeme a bloudíme sami s Ramonou. A řekl bych, že to takhle má i většina ostatních hikerů. To někam skypla, vlastně včera jsem mluvil s Danielem a ten říkal, že se Sky Highem to mají podobný, že co dva týdny, vlastně jsou to dva týdny a oni potkali snad dva hikery nebo něco takovýhle. Je to taky bídný, no, na tu socializaci tady. Ale co? My pokračujeme dál. Měla by dneska zase odpoledne přijít bouška, jako je už takým dobrým zvykem. Včera nebyla teda, ale podle předpovědi je to tady teďka na další dny celkem daný. Dneska by dokonce měl být déšť kolem 4 mm srážek za hodinu, ale věřím, že z toho nakonec nic nebude. Takže jo, nás teď čeká výstup nahoru. Doufáme, že bude aspoň místama čistoučkej trailík bez chyby. Je chvilku po 7 hodině a my jsme našli perfektní místo na spaní. Jsme v nějakých 2300 metrech a koukněte na to. Tahle ty mraky, vypadalo to, že nás chytne bouška, ale nakonec se nám to vyhlo, i když pár hromů jsme slyšeli. Tahle v tom jezeře dole, tak tam jsem byl nabrat vodu do Sinaku. Vlastně tady z toho směru jsme přišli a máme suchý místo na spaní, což je úplně skvělý. A
Takže máme všechno, co potřebujeme. Suchý místo na spaní a vodu. Teď si půjdeme uvařit. Ramona má postavený stan tady. A dále vodu filtrujeme oba dva ze sínaků. 2 litry akorát. Já si udělám dneska pěkný čaj. Bude se na to těším. Dále ještě jedno jezero vzadu. To vám ukážu zítra, protože budeme pokračovat nahoru a je na to lepší výhled. Takže vlastně teďka jsem přímo na trailu a doufám, že tady nikdo v noci nepůjde a nepřerazí se v okolí, ale jelikož jsme tady nepotkali živou duši, když nepočítám zvířata, tak se o to nemám strach. Tady už první strávnice má svoji večeři fazole s mashed potato. A já si jdu taky něco uvařit. Dali jsme dneska 14,6 mil, takže zase si myslím, že docela v pohodě výkon, nebo já jsem, oba dva jsme spokojený. No ty podmínky, zase sníh. Po obědě, když jsme stoupali nahoru, tak jsem měl takovou slabší chvilku, když jsem potřeboval něco do sebe hodit, tak jsem dal nějakou tyčinku a pak to bylo dobrý. Vůbec přemýšleli jsme, že budeme kempovat asi míli a půl zpátky z takového jezera, kde byl jenom takový jako hřebínek malej, kde bylo pár suchých míst, navíc v tu chvíli to vypadalo docela na dešť. A říkal, ne, to je napitel, pojďme o kousek dál a nakonec se to vyplatilo. Tady ještě o kousek vejš, tak jsou parádní místa na spaní. Takže to byl dnešek a těšíme se na zítra, protože máme skvělý místo na spaní. To je hned lepší. Tak jo, zase zítra, já si jdu něco uvařit. Čus.